Takže ahoj lidi, já vás vítám u nového videa, kde jsem se šel podívat i kolik, teďka se chci ještě podívat. Tady ty tři tady ještě nebyly. Počkej, tady to nebo tady předtím ani. Takže tady je nabaj. Ve to bulcem. A kdyby někdo chtěl, teďka řeknu na začátek, tady to Hellish Axolotla, tak aspoň 200 nebo 400 milionů čemu. Budu za nej chtít jeden napsaný 1 bilion. Ale někdo ho fakt nechce prodat. Tady by se koukal takový trik, s kterým prostě já se prohlížím přes tohle to. No, ale pak už takhle jenom spadnu. Trošku tady mám gifty, který se otevřeme. Jako já vím, že sám z toho nepadne hýč cupcake, ale kdyby nám dneska padl, tak já se nevím co. A chtěl bych pro tady to říct, že jsem vytradil tady ty pety. Kvůli tomu, tady toho jednoho jsem prodal, kvůli tomu on mi dal za to nějaký 40 milionů džemů, což já nevím, co se to by platilo, ale nevadí. Ještě mi chybí tady jeden lítec nějaký a já vím, že to je slabší, ale je to... Takhle třeba se mi lítací pety, se mi víc líbí. Šmon to tady chudák ničí, se na svůj skoro nejlepší partup. Tady chudák farm, ještě jeho peti jsou hrozný, jak x. Kde má jak má ste de de lux se, protože můžeme jako dát raid tady to ok, posílá už, ale on má vypnutý trady, tak já čekám, napsal ok kant. Jo, ale... Kan. Tak dělej. Já se chci jako první, ale přijde do friendu. Mám spremdu, ale jako by měl jít tady. No, takže co mu dáme? Tři tady ty. Tady naházíme, aspoň nějaký pety má. Sej těma už se to bude ničit rychle. Ale já jsem tady hodnej. Vypadá to stejně jako nějaký úplně totál. Noob. Nemáš záď, že mi nemusíš děkovat. Děkovat. To neumím říkat. Jo, už tady ekvip... Počkej. Tady toho peta neměl.
jak se rychle zničí. No, Alika. Jsem jak to rychle. No, jako ničil by to rychle, ale... než by to... Pojď. Up. Jsem se odpálil. Všel ty na něj, na toho bobánka. Jo. Svojeho patě. Budu mít 60 milionů. O, kámo, našel jsem tady vajco. Já se ho zničím, když ho nechceš. Jo, jo, starkat. Hej, hezko. Pět, tři. No, ale ta tečka, co byla, ta spíš koula. Hej, já ho urážím trošku. Merchant. V shopu, viď? Merchant. A on se teďka objevil. No, tak. Já on byl u hacker. Portál. Já jsem se tím mojího kamaráda. Sis. Ale ještě pojdeme. Ne tebe. Tady padu. Čokoláda hypo. Protože já je zbíram k tomu. Já chci mít 12, protože pak mě zajímá, co se spojí. Já jsem to vlastně viděl, ale už jsem to. My god. Merch. Men. No, ale je tady, takže. Tak, teďka, já jsem trošku vyčistil invent, ale vůbec tady to jako nebudu potřebovat, ale já se nechám, kdyby někdo chtěl. Tady to vůbec nepotřebujeme. Promiňte, Pixel Wolf se dobrý, ale pro mě ne. Hej, to má o dost lepší partu. Není vůbec špatný. A jak jdeme zkusit otevřít. Já vím, že tady ty zlatý se vyplatí, ale já to udělám. Já to zkusím prostě aspoň jednou. Já když tak budu farmit. Úplně jedno mi to je. Jenom takhle jako pár jsem jich chtěl otevřít. Ale my nebudeme otvírat tady to bajíčko. My se krásně zapteme od každého takhle dva. A teďka za každých 27 bajíček, když otevřu, tak mi padne jeden ten pixel. Ten. Já to... Tak. Z tady toho videa by to mohlo být všechno, protože jako tady to... Já budu otvírat dál a dál, dokud mi nepadne Huge Pixel Cat. Huge Pixel Cat je dost zácná. Když máte booster, tak na tom máte 900 000 vajíček, že otevřete a máte jinou Huge Pixel Cat. Což jako já nevím, jestli to je tak, ale...
Není to tak. Ještě musíte k tomu si koupit tady nějaký ten Game Pass, já už nevím jaký. Jo, tady ten za 400. A pak ještě tady ten, aby vám napadlo víc bitkálek a tady to se hodí. Pro tady to video to bude všechno, tak čau!